Dnešní Express bude trochu netradiční. Točíme ho totiž v extrémním dešti. To nám ale nevadí a tak vám můžeme přednést další novinky ze světa dopravy. Dopravní podnik města Ústí nad Labem podepsal se Škodou smlouvu na dodávku až 33 trolejbusů 27TR. Za jedno vozidlo zaplatí město přes 20 milionů korun. Vozidla budou vybaveny dvěma motory, tudíž budou hnané dvě nápravy. To zajistí lepší jízdní vlastnosti v ústeckém kopcovitém terénu i na kluzké vozovce. Dále budou trolejbusy schopny jízdy na baterie, což je vlastnost, která ústecké trolejbusové flotile převážně chybí. Od listopadu bude pro těžká vozidla uzavřen most doktora Edvarda Beneše a proto přestanou trolejbusy jezdit na pravý břeh Labe, kde budou nahrazeny autobusy linky X. Uvidíme, jestli návrat trolejbusů na pravý břeh Labe zajistí dostatek parciálních vozidel, či až rekonstrukce mostu, která má být hotová v roce 2025. My se každopádně do Ústí podíváme v rámci páté dobrodružné jízdy s metrobusem, která se bude konat v sobotu 12. listopadu a hlásit se na ní můžete přes odkaz v popisku. Po experimentu s neomezenou měsíční jízdenkou za 9 euro přišla německá vláda s další nabídkou. Od ledna si totiž budou cestující moci pořídit tu samou jízdenku, ovšem už dráž, a sice za 49 euro na měsíc. Tentokrát už nepůjde o experiment. Jízdenka za tuto cenu má být dostupná minimálně 2 roky. Samotný Berlín zlevňuje svou lítečku téměř na třetinu, konkrétně na 29 euro za měsíc. Pro porovnání pražská lítečka stojí přepočtu kolem 22 euro. Další jízdenkové opatření najdeme ve Španělsku, kde vláda prodloužila bezplatné cestování v regionálních vlacích až do konce příštího roku. A abychom furt jen nezlevňovali, tak se vraťme k nám, kde na Vysočině zdraží o 15% všechna veřejná doprava a dokonce i tady v Českých drah Avanticket. Když letos začal dopravce vyhodit zajíždět se dvěma páry svých spojů na vídeňské letiště, a to bez jakékoliv dotace. Dle návrhu nového jízdního řádu s tím počítá i nadále a plánuje o spojí víc, který právě bude tím, které bude Brno dotovat. V návrhu je vidět i noční plánovaný spoj Českých drah Railjet. Tím druhým zájemcem o provoz dotovaných spojů z Brna na vídeňské letiště byl Gepard Express. Ačkoliv tato zpráva může znít neuvěřitelně, tak po dlouhých 50 letech se do Prahy vrátila trojbusová doprava. Sice již pár let je v provozu zkušební trať pro Prosecké ulici, teď ovšem jde o kompletní trať, která vede mezi Letňany a obchodním centrem Čakovice. Na oslavu jejich otevření se tak v sobotu a neděli pod Tupolovou ulici proháněly různé typy trolejbusů u různého stáří i původu. Pokud jste tuto atrakci nestihli, nemusíte zoufat, neboť každý víkend bude možnost projet se jedním z nich na obnovené lince 58 z Letňan do Čakovic. Na závěr Expressu bychom vás rádi pozvali na představení divadla Kámen Dešťová hůl. Bude totiž neobvyklé, vystupovat v něm totiž bude metrobus v čele s Danem a Slanexem. Hru o pozemcích a motorkách budou tak doplňovat politikou a řízením autobusu. To přece dává smysl, ne? Vstupenky zakoupíte na divadlokamen.cz. Tak zase někdy. Ahoj!